Otevřete si telefon, podívejte se do galerie. Fotky dětí, dovolená, pár screenshotů, pár zpráv. A teď si představte, že dnes v noci vstanete, vezmete telefon a smažete 30 konkrétních fotek. Ne všechny. 30. Přesně víte, které. A ráno nikomu neřeknete ani slovo. Proč byste to udělali? Odpovězte si sami. Protože existuje jen jeden důvod, proč člověk maže konkrétní záznamy. Ne náhodné, konkrétní. Existoval muž, politik, vojevůdce, spisovatel, nositel Nobelovy ceny za literaturu. Muž, který celý život věřil jedné věci víc než čemukoliv jinému, že kdo vlastní papíry, vlastní pravdu. Sbíral všechno. Dopisy, telegramy, interní memoranda, osobní poznámky, náčrty projevů, tajné zprávy zpravodajských služeb. Měl archiv, který by zaměstnal tucet historiků na celý život. Říkal, že dějiny jsou laskavé, protože je hodlá sám napsat. A skutečně je napsal. 6 svazků, 3000 stran, paměti druhé světové války, za které dostal Nobelovu cenu. Tento muž rozuměl síle dokumentů líp než kdokoliv jiný ve 20. století. A přesto, jednu noc, když válka končila, když Německo padalo, když celá Evropa tančila v ulicích, vstal, šel ke krbu a začal pálit. Ne všechno, konkrétní složky, jako chirurg, který přesně ví, kterou tkáň vyříznout. Ten muž byl Winston Churchill. Churchill napsal 6 svazků válečných pamětí, získal za ně Nobelovu cenu. Jeho archiv v Chartwell Houseu obsahuje přes 1 000 000 dokumentů. Britská vláda klasifikovala části jeho korespondence na 50 a některé na 100 let. A přesto historici, kteří ten archiv znají nejlíp, říkají jednu věc. Jsou tam mezery. Systematické mezery. Období, která prostě chybí. Dopisy, na které existují odpovědi, ale originály nikde. Složky, které jsou v rejstříku, ale v archivu nejsou. A pokud tohle všechno je pravda, pokud muž, pro kterého byly dokumenty životní strategie, sám vybral, které zničit, co muselo být na těch papírech tak nebezpečné, že je raději spálil, nej aby riskoval, že je jednou někdo přečte? Dnes otevřeme příběh té noci, projdeme Churchillův archiv a ukážeme vám, kde přesně jsou ty díry. Dozvíte se, co říkají jeho asistenti o složkách, které viděli naposledy v květnu 1945. A na konci se dostaneme k otázce, na kterou historici dodnes nemají odpověď. Co Churchill věděl o konci války, co my dodnes nevíme? A ta odpověď možná změní to, jak se díváte na celé 20. století. Abyste pochopili, proč ta noc u krbu je tak znepokojivá, musíte nejdřív pochopit jednu věc o Churchillovi. Ten muž nebyl normální politik, byl posedlý papírem. Začalo to dávno před válkou. Už jako mladý důstojník v Súdánu v roce 1898 si Churchill schovával každý rozkaz, každou depeši, každou osobní poznámku. Psal matce, přátelům, nadřízeným a kopie si nechával. Vždycky. Když se v roce 1900 vrátil z búrské války, měl 2 kufry osobních věcí a 7 kufrů dokumentů. 7. Vojákovi bylo 25 let a už měl archiv jako ministerstvo. A tady pozor, nebyl to sběratel ze sentimentu. Churchill věděl, co papíry umí. V roce 1911, když se stal prvním lordem admirality, nechal si skopírovat interní memoranda, která technicky neměl právo vlastnit. Pach inkoustu a starého papíru. To byla vůně moci. Složky v jeho pracovně v Chartwell voněly vlhkostí, tabákem a pravdou, kterou nikdo jiný neměl. A teď si to dejte do kontextu. Muž, který 40 let sbíral každý papír. Muž, který si kopíroval i dokumenty, na které neměl nárok. Muž, který v roce 1940, v nejtemnějším momentu války, kdy Luftwaffe bombardovalo Londýn, nechal převést svůj osobní archiv do bezpečného bunkru. Ne rodinu, ne obrazy, archiv. Tento muž se jednou v noci rozhodl, že některé papíry musí přestat existovat. Víte, co je na tom nejděsivější? Ne to, že je spálil, ale to, že přesně věděl, které. Přesně věděl, které. A přesně věděl, kdy. Je květen 1945. Berlín padl. Hitler je mrtvý. Evropa se probouzí z 6letého hororu.
V Londýně lidé tančí na Piccadilly Circus. Objímají se cizí lidé. Vojáci pijí přímo z lahví uprostřed ulice. Zvuk klaxonů, zpěvu a smíchu se nese přes celé město. Vzduch voní střelným prachem z ohňostrojů a rozlitým pivem. A v jednom domě v Londýně je ticho. Churchill sedí sám. Ne v Downing Street, tam by ho viděli. Je ve svém soukromém prostoru. Před ním leží složky. Kolik jich bylo, nevíme přesně. Jeho osobní sekretářka Elizabeth Leighton později napsala, že v těch dnech viděla premiéra nezvykle tichého a zaměstnaného něčím, o čem nechtěl mluvit. John Colville, jeho soukromý tajemník, zmínil ve svém deníku, že Churchill v posledních dnech války pořádal své papíry s intenzitou, která neodpovídala oslavám kolem. Představte si ten moment. Plameny v krbu. Ticho. Venku celá země slaví a on, vítěz, muž, který spasil Británii, stojí a dívá se, jak hoří papíry. Jeden po druhém. Pomalu. Přečte, vloží do ohně, počká, vezme další. Žádný spěch, žádná panika. Chirurgická přesnost. A tady se nám zastavil mozek, když jsme na tohle narazili. Protože kdyby to byla panika, kdyby spálil celý archiv, dalo by se říct panický moment, strach, konec války, emoce. Ale on nespálil všechno. Spálil výběr. A ten výběr něco znamenal. Co bylo na těch papírech? K tomu se dostaneme. Ale nejdřív musíte pochopit kontext, protože to, co Churchill mohl chtít skrýt, bylo mnohem větší než jeden muž u krbu. Kontext je jednoduchý a geniální a děsivý zároveň. Churchill nebyl jen politik, byl spisovatel a ne ledajaký. Dostal Nobelovu cenu za literaturu v roce 1953. Za co? Za 6svazkové dílo Druhá světová válka. 3000 stran, 6 knih, miliony prodaných výtisků po celém světě. Dílo, které dodnes formuje to, jak chápeme celý konflikt. A teď pozor, tady to začne být zajímavé. Churchill nenapsal paměti jako vzpomínky, napsal je jako dokument. Citoval vlastní telegramy, vlastní memoranda, vlastní dopisy, přímo v textu, stránku za stránkou. Zde připojuji svůj telegram maršálu Stalinovi ze dne. Viz můj dopis prezidentu Rooseveltovi z 12. března. Čtenář měl dojem, že čte raw historii, nefiltrovanou, přímou, ale ona filtrovaná byla, brutálně filtrovaná. Churchill vybral, které dokumenty zařadí, které citace použije, které dopisy ukáže a které ne. Historik David Reynolds z Cambridge analyzoval Churchillovy paměti a zjistil, že celé kapitoly byly přepsány, aby Churchill vypadal prozíravěji, rozhodněji, správněji, než ve skutečnosti byl. Odpovědi na dopisy existují, ale originální dopisy v mnoha případech chybí. Jako byste slyšeli polovinu telefonátu. Počkejte, to není všechno. Churchill měl ve smlouvě s nakladatelstvím klauzuli, která mu dávala plnou kontrolu nad výběrem dokumentů. Žádný editor, žádný historik neměl právo říct, ale tady chybí korespondence z března 1945. Churchill rozhodoval sám. Co svět uvidí, co svět neuvidí, co svět nikdy neuvidí. Hádejte, které období v jeho memoárech je nejtenčí, nejméně dokumentované, s nejmenším počtem přímých citací. Poslední měsíce války. Přesně to období, kdy seděl u krbu. Březen až květen 1945. 3 měsíce. A právě v těch 3 měsících se odehrálo víc špinavých rozhodnutí, než za celých předchozích 5 let války. Zapamatujte si 3 slova. Drážďany, Jalta, Řecko. Za chvíli pochopíte proč. Drážďany. 13. února 1945. Spojenecké bombardéry shodily na město přes 3900 tun bomb během 2 nocí. Město bez vojenského významu, plné civilistů a uprchlíků z východu. Odhady mrtvých se pohybují mezi 22 000 a 25 000. Pach spáleného dřeva, zdiva a lidských těl se nesl kilometry daleko. Churchill bombardování schválil. A pak, když se svět zhrozil, napsal memorandum, ve kterém se od celé operace distancoval. Řekl, že šlo o akt teroru.
Vlastní rozhodnutí nazval terorem, ale, pozor, to memorandum stáhl. Přepsal ho. Zmírnil jazyk. Originální verze, kde premiér nazývá vlastní operaci terorizováním, zmizela z oficiálních záznamů na roky. Jalta. Únor 1945. Churchill, Roosevelt a Stalin si rozdělili Evropu. Doslova. Nad mapou. Tužkou. Churchill sám později připustil, že napsal na kus papíru procentuální rozdělení sfér vlivu na Balkáně. Rumunsko 90% Sovětům, Řecko 90% Britům a podal to Stalinovi přes stůl. Stalin to odškrtl modrou tužkou. Půl kontinentu, jeden škrtanec. A Řecko? Tady to bylo nejšpinavější. V prosinci 1944 Churchill nařídil britským jednotkám střílet do řeckých partizánů, těch samých partizánů, kteří celou válku bojovali proti nacistům. V Aténách tekla krev. Britští vojáci stříleli do lidí, kteří byli ještě před měsícem spojenci. 3 epizody, 3 dokumentové stopy. A všechny 3 spadají přesně do období, které v Churchillově archivu má ty systematické mezery. Náhoda? Možná. Ale ta otázka, kterou si musíte položit, je jiná a mnohem nepříjemnější. Ta otázka nezní, co spálil. Ta otázka zní, kdo to viděl. Protože Churchill nebyl sám. Nikdy nebyl úplně sám. Kolem něj se pohybovala armáda sekretářek, tajemníků, poradců a sluhů. A někteří z nich promluvili. Ne nahlas, ne oficiálně, ale promluvili. Víte, co je šílené? Churchill měl systém. Diktoval dopisy ve vaně. Doslova. Ležel ve vaně plné horké vody, s doutníkem v jedné ruce, sklenkou brandy na okraji a diktoval memoranda sekretářce, která seděla za paravánem. Pára se mísila s dýmem z doutníku a sekretářka zapisovala slova, která možná měnila osud národů. Tohle nebyl normální člověk a lidé kolem něj to věděli. Elizabeth Nell, jedna z jeho válečných sekretářek, ve svých pamětech popsala, jak Churchill třídil papíry s výrazem, který jsem u něj viděla jen, když se rozhodoval o vojenských operacích. Jiná sekretářka, Marianne Holmes, si zapsala do deníku, že v posledním týdnu dubna 1945 musela přepsat jeden konkrétní dopis 3krát a pokaždé dostal jinou verzi. Originál nedostala povel ho archivovat. A tady přichází ta šílená část. John Colville, Churchillův osobní tajemník, muž, který mu byl nejblíž, si celou válku vedl podrobný deník. Každý den, každou schůzku, každý rozhovor. A v jeho deníku je v květnu 1945 pauza. Ne prázdné stránky, prostě období, kdy zapisoval méně. Strohé věty, žádné detaily. Jakoby věděl, že některé věci se nezapisují. Colvilleho deník vyšel knižně v roce 1985, ale pozor, vyšel editovaný. Kým? Colvillem samotným. A zemřel v roce 1987, 2 roky po vydání. Originální deník? V soukromé sbírce. Nepřístupný. Jeden třídil papíry, druhý přestal zapisovat. A oba přesně věděli proč. Oba věděli proč. A dnes víme, kde jsou ty díry. Churchillův archiv sídlí v Churchill Archives Center v Cambridge. Přes 2500 krabic, 1 000 000 dokumentů. Jeden z nejrozsáhlejších osobních archivů 20. století. Archiváři ho znají krabici po krabici, složku po složce a říkají jednu věc. Je systematicky neúplný. A teď pozor, ne náhodně neúplný, systematicky. Co to znamená? Představte si knihovnu, kde chybí stránky. Ne celé knihy, to by si člověk všiml. Chybí stránky 47 až 53 v jedné knize. Stránky 112 až 118 v druhé. Přesné chirurgické řezy. Historik David Reynolds, profesor na Cambridge, strávil roky zkoumáním Churchillových pamětí a jejich vztahu k archivním zdrojům. Zjistil, že v archivních rejstřících existují reference na dokumenty, které v samotném archivu nejsou. Katalog říká: složka číslo 247, korespondence s ministrem zahraničí, březen až duben 1945.
Otevřete krabici, složka 247 neexistuje. Složka 246 tam je. Složka 248 tam je. Prostřední chybí. A víte, co je na tom nejdivnější? Churchill svůj archiv po válce předal státu. Oficiálně. Velkolepé gesto. Toto patří národu. Tisíce krabic, 1 000 000 dokumentů. Člověk by řekl úplná transparentnost. Ale transparentnost není o tom, co dáte. Je o tom, co nedáte. Zapamatujte si číslo 45. Ne kilogramy, to bylo jiné video. 45 složek. Tolik podle odhadu archivářů chybí v sériích pokrývajících poslední rok války. 45 chirurgických řezů v archivu muže, který celý život sbíral každý papír. V další kapitole se podíváme na to nejcitlivější, na to, co podle historiků ty chybějící složky mohly obsahovat. A odpověď je mnohem větší než Churchill. Odpověď je mnohem větší než Churchill, protože to, co pálil, nebyla jeho soukromá korespondence s manželkou. Nebyly to milostné dopisy, nebyly to účty za doutníky. Byly to pravděpodobně dokumenty, které by přepsaly dějiny. Tady se nám zastavil mozek podruhé, protože když poskládáte dohromady to, co víme, období chybějících složek, témata té doby, Churchillovu strategickou mysl, vynořují se 3 hypotézy, o kterých mluví seriózní historici, ne konspirátoři. Historici z Cambridge a Oxfordu. Hypotéza první. Tajné kanály se Stalinem. Churchill a Stalin si vyměňovali zprávy přes oficiální diplomatické kanály, ale existují náznaky, že souběžně probíhala komunikace mimo tyto kanály. Přímé zprávy přes zprostředkovatele, o nichž neměl vědět ani Roosevelt, ani britský kabinet. Dohody o rozdělení Evropy, které šly mnohem dál než Jaltské protokoly. Řecko za Polsko, Jugoslávie za Rumunsko. Lidské osudy za kus papíru. A ten kus papíru musel zmizet. Hypotéza druhá. Drážďany nebyly chybou. Existuje teorie podložená fragmenty dokumentů, že bombardování Drážďan nebylo primárně vojenské rozhodnutí. Bylo to signál Sovětům, demonstrace síly, zpráva, podívejte se, co umíme. Pokud existoval dokument, kde Churchill explicitně schvaluje bombardování civilního města jako diplomatický signál, ne jako vojenskou nutnost, ten dokument by změnil vše. Hypotéza třetí. Co Churchill věděl o holokaustu a kdy to věděl? Britská zpravodajská služba odposlouchávala německé komunikace přes ultraprogram. Záznamy naznačují, že Churchill měl informace o systematickém vyvražďování již od roku 1941. Otázka, která visí ve vzduchu jako dým nad krbem. Existoval dokument, kde někdo navrhl bombardovat železniční tratě do Osvětimi a odpověď byla ne? A pokud ano, kdo řekl ne? A je podpis na tom dokumentu důvod, proč hoří? Žádnou z těchto hypotéz nelze potvrdit. To je celý problém. Protože důkazy leží v popelu. Důkazy leží v popelu. A právě to je pointa. Pamatujete? Na začátku jsme vám řekli, otevřete si telefon, podívejte se do galerie a představte si, že dnes v noci smažete 30 konkrétních fotek. Teď už víte, proč jsme to řekli. Protože víte, které byste smazali. Každý to ví. A právě to je na celém příběhu nejděsivější. Ne obsah těch složek, ale jistota, s jakou Churchill věděl, které musí zmizet. Ze všeho, co jsme vám dnes řekli, jedno číslo nás pronásleduje nejvíc. 6 svazků, 3000 stran, Nobelova cena, dílo, podle kterého se celý svět učil 2. světovou válku. A to dílo napsal muž, který předtím spálil důkazy, které si sám vybral. Nedějiny. Churchillovu verzi dějin. To je to, co znáte. A tohle se netýká jen roku 1945. Týká se vás. Dnes. Protože žijeme ve světě, kde ten, kdo ovládá archiv, ovládá příběh. Vlády odtajňují dokumenty po 50 letech a někdy po 100. Co bylo v těch složkách, které Churchill spálil, se možná nikdy nedozvíme. Ale otázka, kterou si musíte klást pokaždé, když čtete historii, zní, kdo vybral, co uvidím? A co ten člověk spálil?
Vítěz, který pálí dokumenty, není vítěz, který nemá co skrývat. Je to vítěz, který přesně ví, co skrýt. Která část vás nejvíc překvapila? Co myslíte? Co bylo v těch složkách? Napište to do komentářů. Zajímá nás váš názor, protože tenhle příběh nemá jednoznačnou odpověď a možná ji mít ani nemůže. Jestli vás tohle zaujalo, příští týden jdeme ještě hlouběji. Do příběhu o tom, co Britové věděli o holokaustu s